Zdarec, lidi, tady Wolf a já vás vítám u 137. dílu ze série Skyrim Special Edition a my jsme zase tady. Jo, a máme tu rovnou dračisko. Nechci. My jsme tady zpátky v Havraní skále, protože jste mi psali, že byste chtěli ještě ty zbývající dvě. Tak, sedni někam, ty potvoro. Že byste chtěli ještě ty dvě zbývající černé knihy, takže dneska se podíváme na jednu z nich. Tak, tady osedláme dračisko, protože, kurňa, když mě pustí, tak to bude fajn. Osedláme dračisko a ještě když ho osedláme jednou nebo dvakrát, tak získáme achievement, což je super. Tak, já jsem si zjistil i díky vám, teďkom přesně nevím, komu jsem psal komentář, jestli mi neposlali odkaz, ale poslali jste odkaz a já vím teď, kde jsou ty zbývající dvě. Takže jedna by měla být tady, Kolbjornská mohyla, tak tady je jedna a potom by měla být tady, počkej, mohyla krvavých skalů, to máme hotový, jo. No, tak v tom případě ta druhá se musím ještě podívat. Tady tu máme. Tady Karstak, o tom jste mi taky psali, že byste chtěli, abych na něj šel. Takže až budeme mít ty knihy, tak půjdeme tady na Karstaga, což je boss. A je to... Počkej, Glacial Cave? To bude tato jeskyně. Ruiny Karstak a jeskyně hradu. Tady v té jeskyni, tam budeme muset jít. A ta postava je z Elder Scrolls 3 Morrowindu a z DLCčka Blood Moon. Tak, ale my se teda dneska podíváme sem a já se pak zjistím za kamerou do příštího dílu, kde je ta poslední kniha. Tak, tady prosím sedni. Tady, to je přesně ono. Jo, tak hned přistaň. Tady dole běží pavouček, ten je můj. Ještě z minulého dílu. Tak. Díky moc a můžeš jít. Tak a ještě než se vrhneme na občanskou válku, což teda odsouvám na nějakých, na nevím kolikátej díl, a bude to minimálně dnešní díl, příští díl, přes příští díl, budeme dělat ještě tady na Solstheimu a tak za 4 díly možná, protože ještě než bychom se vrhli na občanskou válku, tak chci dodělat vykrádání kapes, abych měl achievement, dodělat tu jízdu na dracích, což se nám doufám povede, protože ty draci se spavnou docela často. A pak najít ještě 13 strážných kamenů jako další achievement. Tak, jdeme sem. Pane? No tak dobře, nechám tě bejt, ale já potřebuju dolů. Co se to s tebou děje? With me? What's the matter with you? Sorry, I've just had a lot of hawk-faced cowards coming by to mock my efforts. It probably can't hurt to tell you. You look mostly honest. The name's Rollis. Rollis Sedaris, out of Morhold. I've got a financier waiting for me back on the mainland. Sent me here in the interests of obtaining some rare antiquities, the relics of Azador. But this whole thing became a disaster right quick, let me tell you. Co se stalo? You come out of the Northern Ashlands, you don't expect things to go easy, you know. But this was something outside my particular expertise. When I first got to Kolbjorn, you couldn't even see it. Buried in the ash, like most other things on this blasted island. Dug out a pile of the stuff taller than me just to find the barrow. Who knows how much to reach the door? Excavating isn't exactly my specialty. Even if it was, the ash storms fill it in faster than you can dig. Proč nenajímáš horníky za Havraní skály? You think I've got that kind of money? No, I only get paid on delivery. Can't afford to go out of pocket for 1,000 septims on this.
takes money to make money, all that rot. There's a lot of it at the other end. But I can't get there without a little kick to start it off. Co je to za poklad, který hledáš? You ever hear of Azadol? He was the first great Nord enchanter, maybe even the first human to master Elven methods. His best work was buried with him, though. A set that my patron calls the Relics are supposed to be down in his tomb. Now, they're old, and they're powerful. A combination like that makes them pretty valuable to certain people. And I happen to know certain people. Sakra. To dračisko se rozhodlo zase dělat problémy, nebo to je jiný? Well, look who it is. Pardon. Dobře, mám nějaký peníze, nescháníš partnera. What are you serious? Well, I think I could make that work. We can sort out the details of our little arrangement later. But for now, I'll manage the dig if you can manage the coin. Do you have the gold? Já mám prachu, samozřejmě, tady máš litr. It's all here. Well then, looks like I have a good bit of work to start on. I'll head back to Raven Rock and round up some diggers. Once we've got something worth looking at, I'll send word to you. Pleasure doing business with you, partner. I'll see you soon. OK, takže se nám tady aktivoval úkol. Tajemství vzkryté v zemi. Počkej na zprávu. Takže si tady něco přečteme, co to je. Deník. Přesouvám se do Solstheimu, prověřuji jakési neurčité řeči o téhle kolbjornské mohyle. Můj mecenář zřejmě věří, že tam najde Azhidalovy relikvie. Já jsem sice poněkud skeptický, ale dokud dobře platí, budu kopat kdekoliv mi ten trouba řekne. Počáteční průzkum vypadá přinejmenším mizerně. Nejdřív jsem si myslel, že mám špatnou mapu, dokud jsem nezjistil, že celé to místo pohltil popel. Kopu jak nejlépe umím, možná bych mohl zkusit najmout pár místních obyvatel, aby mi s tím pomohli. Od té doby, co jsem odešel z Havraní. Skály jsem nikoho neviděl, ale každou chvíli někde poblíž slyším rozhovory a šepot, takže je bude stačit najít. Tak jo, takže my máme volno. Ty pavouku, nechceš zmizet už, nebo na někoho skočit a bouchnout? Já si jdu osedlat dalšího draka. Když už. Ale chlape, nechceš třeba takhle ke mně? Byl bych rád, kdyby jsi tady posadil, já ti vles na krk, ale co pak je to tady? Jeskyně chladného popela. Pardon. Ještě jsem lehce nachcípaný, takže to není úplně košer, ale už jsem chtěl točit. A je to háje, já ho netrefil. Dobře, zkusíme se schovat. Vidíme, kam nás to dostane. Zaujímavé, tady jsme asi ještě nebyli. Nebyli. No to není ani na mapě. Jako úplně se mi to prolejzat nechce. Jenom koukám. A tady jsou tyto hoši. Ty mi nevaděj. Ty jsou neutrální. Kam se můžem dostat dál? A počkej. Nazdar. Prašulky berem, kolik máme? 91 tisíc, to mě fakt litr nevytrhne. Není to tu propojený třeba s tím, co hledám? Ale to bude určitě propojený s tou mohylou. A já vylezu někde, kde bych neměl asi co.
Vězení v Dulámu, ale jasně, chápu. Tady je prostě vězení. Tady v té osadě, v té Havranické ale je vězení a tudy se z něj zdrhá. OK, to je v pohodě. Počkej, tak se tam podíváme. Za to nic nedáme, stejně musíme počkat na nějaký ten jeho dopis. Tak se podíváme, co tu hezkýho máme. Jo, tady to je zavřený, takže tady neutečím. Dobrý, já si udělám asi střih, aby to video nebylo dneska moc dlouhý. A počkáme si, až dostaneme ten dopis. Dobře, lítá tu dračisko. Málem jsem umřel. Jen jsem vylez, tak po mně plivnul zmetek. Takže hned točím. Pojď sem. Já jsem ho neosedlal, nestihl jsem to, ale je v klidu aspoň, je vyklidněný. OK, OK, OK. Co pak je tamhle? Hele. Jo, Petr, on tamhle měl stán. A to už tam byl ten stán? A hele, ono to asi stačilo jenom... Ne, tak to úplně nestačilo, koukám. Ale on už nemaká. Dobrý. Co ty, dračisko, sedneš si? Nesedneš. Kašleš na mě. Dobře, tak já jdu tady do Havraní skály. A počkám. Hopla, dolů. Nezabít se, pokud možno. Uděláme to jednoduše. Vlezem sem. A tady si počkáme. Do rána. Odpoledne, tak dáme tomu plus minus do 5 do 6 do rána. A uvidíme, jak to dopadne. No jasně, žádný mi tu dračisko. Ať máme aspoň světlo. Tak, teď se někde musí vygenerovat nějaký pašák, co mi donese zprávu. Takže teď si to zase střihneme asi. Mám tu dalšího draka, který ho už můžu osedlat. Normálně bych to asi netočil, ale pokud bych získal teď ten achievement, což ještě asi jednoho draka bude potřebovat, tak bych to chtěl mít natočený. Dobrý. Ale jdi se podívat k té mohyle, když už teda jsem na tobě. Jasně, měl bys mi dát zprávu, ale... Tady to nevypadá nějak extra. No, kašlu na to. Sesedneme a jdeme dál čekat. Dneska to vypadá jenom na jízdu na dracích, člověče. No, tak to vypadá, že zatím můžu plnit achievementy. Tohle furt není pátý drák? No nic, tak se jdem podívat aspoň sem, když už sem letíš. Hej, přistáň. No, to se přistaneš tady na Havraní skále, viď? To jsem úplně nechtěl. No, nevadí. Nevadí, padej. Táhni. Aby to nebylo, že pochočuju furt jednoho toho samého, tyjo. Zatím mi nic nepřišlo a máme čtvrt hodiny v háji. Tak momentum, zkusíme s ním pokecat přímo. We've got a crew on it. They're not sharp, but they're working hard. Come back soon. See how they do. Vrať se brzo. Koukejte makat, já potřebuju dovnitř. Dobrý, tak co jdeme dělat jinýho? Co bychom mohli vyzkoušet jinýho? Tady těch 13 kamenů nenajdu, jaký vlastně ty achievementy. To vykrádání kapes bych mohl vyzkoušet aspoň, když už. Potřebuji 50 vypáčení zámků, to máme úplně v pohodě. A teďkon by to chtělo 50 vybrání kapes. Úplně cokoliv můžu vybrat, takže dáme si noc.
a budeme trošku čorkařit. Když už nic jiného. To bych stejně dělal tak jako tak, tak to můžeme udělat dneska, než nám přijde dopis. Tak. Tebe nevykradu, viď? Outlander. Jdete do hospody všicí? Tak na mě viděj, to není moc dobrý. Dobrý, jdeme do putiky nebo kam? This is House Redoran territory. You do well to remember that. Můžeme sem třeba. OK, trošku to uložíme. Hele. Ty nemáš nic? No fakt nic nemá. To nevykradem. Cokoliv, nějakou cetku, něco jednoduchého našlo hnutí, potřebuju. Dobrý, to je jedna. Uložíme. Já nevím, kolik kapes jsem dohromady vybral, ale... Dva. Pohodě. I have a message for you. Tell my father if he wants to speak. I can't thank you enough. He should do it in person. Tebe vybereme. Pokud jsem to neudělal. Já nevím, jestli se to dá. Jestli se to dá dělat tak, že mu něco dáte, vezmete, dáte, vezmete, dáte, vezmete. Jestli to takhle funguje, ten achievement. Bylo by fajn, kdyby to tak fungovalo. Tady na mě viděj. Tady jsou pokoje, co? Dojí, že jo. Co pak máš ty? Šperhák. Ten pavouk mě docela drtí, už zmys. Ty nebudeš mít čím zaplatit, člověče. Make it quick. You've succeeded where I've failed. Nevím, jestli se to dá takhle dělat furt dokola. Kapsářství se zvyšuje. To je fajn. Co ti ještě vezmu? Klíč. Potřebujeme čorkařit ještě chvilku. Tebe asi nic nevezmu. Ty Varo tam mě nevidí, jo. Jasně, až budu chtít něco koupit. No, furt. Vy za chvilku nebudete vůbec nic mít, čověče. Ten už si to všim. OK, tohle není dobrý. Dobrý, to prošlo. To prošlo. Dostal nadržku od toho pavouka totiž. To prošlo. To prošlo hezky, čau. Hele, jak je těžký okrást zloděje? Já vím, ty jsi zloděj, no. Bejvalej. Jak moc těžký je vykrást tě? Jsou hezky pokojevé. Navrácencí. Tady buď. Nechoď za mnou, pavouče. No, on si umí otevřít dveře, to je chytrý pavouk, ale jak došáhne na kliku. Ani na to nemyslí? Ano, já na to budu myslet. Uložíme si to radši. Tak, ty nezaplatíš. Zase to uložíme. Bu. V
Tak jo, to už si všimnul, tak to loadneme. To jsem si uložil naštěstí. Dobrý, panáčkové, jako tady, tak vezmeme tu medovinu, to není tak hrozný. Kdyby aspoň byl vidět postup toho achievementu. Protože když se na ně podíváme, tak tady dole, tady. 50 zámků a 50 kapes. Jo? Tak kapes jsme teď pár udělali, ale... Ale není to dost. Nic, v pohodě. Já tu nejsem. Doprčí se na mě tady všichni čuměj. Ale ty jsi zajímavý. Pokecáme, co si můžeme vzít. Šperhák. Počítá se to, když to udělám takhle párkrát. Nebudeme se s nima prát zase. Počítá se to, když si teď vezmu třeba jabko. Teď si vezmu třeba pivo. Teď si vezmu třeba víno. Teď si vezmu třeba ametyst. Teď si vezmu třeba radši nic, protože už by to už tam toho moc nemá. A jsou tam cenné věci spíš, co ty? Jo, v pohodě. Požehnání na mý straně. V pohodě, vím, znám, dobrý. Either you're here to get showered in sparks or you're looking for something to buy. Out with it. Ven s tím, ukaž kapsy. On je okradu. Bavouk mě tady zasek. Steel, dwarven, ebony. If it's broken, I can mend it. Zdachni už. On mě zabil vlastní pavouk, čověče. Já ho chci pryč. Your actions here have been a blessing to us all, Sergio. By the blood of the Shield. Dobrý, pavouk je zničený. A je to. Vyvolat ho umíme. Když tak. Ale teď ho fakt nepotřebuji, aby mi tady lez za zadkem. Hele, tady paní. Sakra, pardon. Jinak měli jsme 100 šípů, já jsem si ve střihu udělal 240 dalších. Nechci, já chci krást. Pivo. Prachy uložit. Pečený. Rubín. Dobře, prsten se safírem už ne. Ale v pohodě. Vím, že ti teda můžu vzít ještě... Ale prosím tě, rubín jsem ti předtím šlohnul a bylo to v klidu. Tak ti vezmeme teďko masíčko. Tak, uložit. Aha, pozor, pozor, někdo kouká. Nekoukej, já vypadni. Tak, teď ti vezmeme ten rubín. Tak. No co, jako to kapsářství se dobře levlí. Aha. Máme jeden bodík. Já to teda kapsářství úplně nepotřebuju, jo, ale... Co pak tady je? 20% bonus ke kapsářství, čím je předmět těžší a cenější, tím menší je šance, že se krádež povede. Aha, jasně. Takže mi to zvýší na... Jasně. Zvýší mi to možnost krást jakoby těžší věci. Otrava, klíčník... Zbraň z ruky, no, to je dobrý. A předměty Karima je vybaven. To úplně není potřeba. To si dokážu vycraftit většinou sám. A tak ty si všim, že nemáš peníze, jo? Ty máš normálně furt asi ruku na panižence. Víš co, tak prsten ti vezmu. Co ty na to, co? Teď už by mohly jít i ty prachy. Ne, prachy si hlídá furt, je to skrblík. Ale dobře, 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 dobře. Dneska to je jenom očorkování. Jo, já jsem taky zaměstnaný, jako divil by ses, ale já mám tady práce, jak na kostele. Máte furt hodně věcí v kapsách. Máte furt hodně věcí v kapsách a to mě drtí. Co tam dělají ty věci v těch kapsách? Já tu nejsem, když... Jo, v pohodě.
need anything, Master Gelgen. I'll give you this warning only once. Stay out of my way and we'll do just fine. Bude to vycházet, tak jo, já se tady schovám jenom. Dej mi prachy. Ne, tak ne. Jaska se hodně louduje. Dobře, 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 tak ti vykradneme něco jiného. Dej mi tu merovinu, nebudeš chlastat. Čau, ukrást jinam. Měl jsem v plánu černou knihu, holce to trošku zvrhlo a máme jinou prácičku. Moje prstíky mi nedají spát. Ale tak tam stejně, jako tu knihu máme na chatu, tak holty vzdáme příště. Je tu někdo? Je, tady je zas dračisko. Nazdar. Počkej, stráže, nemáš něco hezkého u sebe? Nech toho draka bejt. Já ho nemůžu vykrást. Momentíček, vypadáš podezřel, nebo co to předtím říkal, ten strážnej. Asi víš, že jsme kradli. Ale toho draka už jsme osedlali minimálně, těch pět už jsme museli osedlat. Ten achievement je buď to rozbitý, anebo já nevím. Sedni. No nic, dneska se prostě kradlo. Kradlo. Draci se nám šup dolů, ochočovali. No dobrá. Co pak máte hezkýho? Jo, povědomně, jo, ty taky. Nemáš peníze, nemůžeš na pivo. Já jsem parchant. One moment. You look familiar. To je možný, protože tady kradu. Jo, jasně, oni teďko na mě vypsaná odměna určitě, protože jsem tam dělal bordel v té hospodě. Takže v pohodě. Já tam měl jenom jeden goldík. No tak, šperhák přece nepotřebuje. Jsi čestnej, ne? Tak. Radši budu ukládat každou blbost. A hele, achievementy fungujou. Pravodole nám to vyskočilo, krása, máme zloděje, takže aspoň něco. Takže ty draci, buď to se nepočítají, že ochočují furt jednoho a toho samého, anebo já nevím. Každopádně, ušetřím ti trápení. Tady zase lítá nějaký pitomec, on si nedá pokoj. Ach jo. Zase tam někde blbne. Takže fajn, ale aspoň jsme udělali pokrok. Nekrat jsem jen tak pro nic za nic. Teď by to bylo dobré se nechat zavřít a aby mi odstranili ty kradené věci aspoň. Ale v pohodě. Pohodě. Počkáme si teda do dne. Nějakých 10 hodin. Fuj. Tak. No a nějaký kurýr, prosím, pojď. Potřebuji získat zprávu, že to máte vykopaný. Jsme si vlastně zkrátili chvilku, no. No, zkrátili jsme si čekání krádežima. Ten drak je furt jeden a ten samý, že jo? Já mám nápad, já toho pitomce vezmu, ochočím. A odvedu ho na druhou stranu mapy. A on pak nebude moc už se. Netrefil jsem se, výborně. Skvělý, tak to jdem zabít. Já to nechci zabíjet, ale trvá moc dlouho. No, tak je možnost to tady dneska zapíchnout. Pokračovat zase příště. S tím, že budu hrát za kamerou. Nemáš pro mě zprávu? I guess I might stay a bit longer after all. Ano, v pohodě. Nepotřebuji zásoby. Potřebuju kurýra. Tam někdo vyvolal toho Atronarcha.
Hele, můžeš letět do háje, no, mě bude chvilku trvat, než se mi obnoví zase řev. No lidi, začínali jsme dneska s drakem, ukončíme to dneska s drakem. Hold, jo, tohle je dobrý. Tak. Dneska to zapíchneme takhle. V příštím díle buď to doděláme ten achievement, já už se ho tady vlastně můžu očkrtnout, no na chvilku. Doděláme si achievementy. Prdlaj s achievementy, počkáme si na ten dopis. Začnu díl tím, jak dopis přečtem. Nebo prostě tu zprávu, když nám dají. No a půjdeme si pro tu černou knihu, kterou jsem měl dneska v plánu. A ještě si najdu, kde je vlastně ta poslední. Protože očividně jsme tady byli, mohy krvavých skalů. My jsme tam byli kvůli něčemu určitě. Takže bude muset být jinde. No nic, já vám pro dnešek díky za zhlídnutí, čus bus a čágo bágo příštích videích.